já si tam vlastně a dneska je to z minihr. Wow. Minihry. Ne, já mám radši Ježiška. A nás urva Ježiška. A dneska je tady jako jedinej. Jo, jsem tady byl jako jedinej. A od minulého jsem se změnil skin. Ano. Ano, děkuji. Taky mi přidali, super. Tak a nás tady 9. 10. Wow, schválně, jak nás rychle zabijou. Já fakt zvědavý. Hele, koukejte. Na to nic nebudu. Tam je někoho pozdravit, takový, kdo by byl slavný. Nebo tady Delerona. Delerone, stávej! Stávej! Tak si lidi šprdela. Toho znám, ten tvůj křik z internetu. Hele. Ne, drahý mi, bráchu, sebe chci vidět. Ty jsi slavnej, tebe znám. Ne, utoč se mě. Jo, tam je. Noj. Trošku se mi to teďko seká, protože tady je moc lidí. Well. Willy, really, tady tu mapu nenávidím. Nice. Já pro mě sama meč, kámo. A tady je další cesta. Nice, mám lepší. Počkej. Mám 5. Hej, jak to? Mám tak nic, no. A teď tady rabit. Rabovat. Nice. Akorát že kalhoty už mám. Takže ty tam vrátíme. I ten chest plate. A pěkně nemohla být šesta. Je tu Milášek? Je tady Milášek. To není určitě vybraná. No, nice. Teď máme celý brnko. Trošku se mi to seká, nevím proč. Tady další šestá. Náhradní brnko, ale brnko tam necháme. Proto já nepotřebuju. Se mi to nám seká. Nice! Máme luk. Je pro mě, co mám luk. Ty prosím, je tak kurva. Seká, tady další cesta. Jestli se to seká jako hodně, tak se omlouvám. Protože já nevím proč, protože se to většině seká. Ty, ale jsem přežil docela dlouho. Tady někde dole bude česta, no jo. Tady je Milášek. Ne, bo už nechci. Nechci jenom ty. To je náš Milášek. Já nejsem si ty kolum, ale taky to mám rád. Teď to vylezeme do prdele. Kurňa, proč se to seká? Zrovna moc dobře to není. Takže pardon, se mi to seká hodně. Ale já se snažím, aby se to nesekalo. Já nechci totiž nasýpnout, proto nejdu do boje. No ale půjdu. Ta už je vybraná, že jo? No ne, tak to prosím. Tady už někdo tam chyl. A já jdu tady potom. Nice!
Nice! No, ale branko nechci. To je jako hodně málo. Takže prvního jsme zabili a máme dva luky, to je dobrý. Tady ty dva kukuči se zabijí. To jsou nuby. A tam nebudu chodit radši. Tak nic no. Ty zase bude. Ježe oni to... Nice! A teď jsou mrtví nuby. To je super. Teď jsou mrtví. Hlavně neprohledávat tolik česty. To je blbý. No jako není to blbý, ale nemůžu si změnit to jenom. Oblek. Ty myslím, že se mi bude schovávat, jo? Já mám zase silnější myš jako. Nice! Ona jde kurva. Měl nějakou dobrou zbraň? Neměl. To je škoda. Ale on měl diakalho, ty vole. Nice, no. Jo, ale dobré. Jo, to si beru. Jsou tady šipy. Diamantík! Cekery si vemu. Se můžou hodit, kdyby mi došel meč. A docela si nestane. Já můžu kácet stromy. Já myslím, že ne. Ne. Nebo jo. Nemůžu, to je škoda. Co? Já jsem přežil. Já jsem dobrý. A já můžu jít na to, jo? Tady teď chceme nejlepší. Ty chceme brzkovávat, jo? To jsou nuby. Yes! Není to p***a! To je čurák. Už mi to vybaví. Kurva, zmetek jeden. No, ale já si myslím, že pro tady ten díl už by to mohlo stačit. No, já se s vámi loučím. A čus.